Tak já děkuji za krásné představení a uvedení a řeknu vám něco o naší organizaci a o našem prvním velkým hlavním projektu, a to je kampaň za zákaz kožešinových farem v České republice. Jsem dobře slyšet? Jo, super. Takže nejprve něco o obrazu, o našem spolku obecně. Něco o motivaci, proč jsme vlastně vznikli, proč další organizace na ochranu zvířat v České republice. Lidi, kteří za obrazem stojí, jsou většinou dlouholetí aktivisté, kteří mají již nějakou zkušenost, především co se týče práce za účelem individuální osvěty. Ale tak nějak jsme společně dospěli k závěru, že ta individuální osvěta sama o sobě nestačí, že my musíme také pracovat na tom, abychom nějakým způsobem změnili systém, prováděli a prosazovali systémové reformy. V té době moje vlastní zkušenost, setkával jsem se velmi často s malou sebedůvěrou ve veganské a aktivistické komunitě. Byl všeobecně rozšířený takový ten názor, stejně se nic nezmění, ať děláme, co děláme, ty, co jsou u moci, stejně neposlouchají. A to bylo na jednu stranu, a na druhou stranu jsem se obzvlášť v té době začal setkávat s dalšími velmi schopnými lidmi, kteří se v té komunitě, v té scéně pohybovali. A tak jsme se dali za cíl takový poměrně jednoduchý úkol. Ukažme, že to jde, ukažme, že nejsme bezmocní, že jsme schopní něco dokázat a něco změnit v tom systému. A zákaz kožešinových farem jsme si právě dali jako takový první velký cíl, který byl tím podnětem pro to, proč založit tento náš spolek. Předpokládám, že jste všichni něco o kožešinových farmách slyšeli. Jsou to farmy, kde jsou chována zvířata, divoká zvířata, dnes už to jsou téměř výhradně lišky a norci, jsou zde chovány výhradně jenom pro kožešiny, jsou to divoká, nedomestikovaná zvířata, která mají v přírodě mnohakilometrová teritoria. Na kožešinových farmách jsou držena v klecích, kde pro sebe nemají ani metr čtvereční, tím, jak jsou divoká, nedomestikovaná, tak to uvěznění v těch stísněných drátěných klecích snášejí obzvláště špatně. A pokud jde o ten účel, ta zvířata jsou zabíjena v plynových komorách nebo elektrickým proudem jenom proto, aby se z nich mohly udělat nějaké módní doplňky, nějaké ozdobné límce, protože ani už to klasické využití, ty kožešinové kabáty, dnes nefrčí. Opravdu v drtivé většině to využití jde na ozdobné doplňky. To znamená, proč je to špatně, ze dvou důvodů. Protože to jsou divoká zvířata držená v holých drátěných klecích a protože jsou zvířata zabíjena pro takto triviální účel, kde už i většina české populace je přesvědčena o tom, že takto triviální účel není obhajitelný a ospravedlnitelný proto, abychom zvířata v 21. století takto drželi a usmrcovali. Jedním z takových zásadních klíčových momentů v tom našem snažení je teze, že nejsme bezmocní. Je to vyvracení mýtu takového, které jsem slýchával a slýchávám čas od času pořád. Kožešinové farmy stále nejsou zakázány proto, že všichni politici jsou gauneři a utrpení zvířat je jim ukradené. A ta realita je jiná. Všichni politici nejsou gauneři a mnoha z nich překvapivě na zvířatech záleží. Ale my se musíme snažit. Kožešinové farmy se nezakážou sami od sebe, ani ty politici nezakážou sami od sebe, ale zakážou je až tehdy, když my to dokážeme jako aktivisti, jako ochránci zvířat, dokážeme vzít za správný konec. A sestavil jsem se tady několik takových pár kritérií o tom, co je důležité pro to, abychom úspěšně dokázali vést a dovést k úspěchu kampaň za nějakou společenskou změnu v obecné rovině. Důležité je mít na své straně veřejné mínění, to znamená, pokud to veřejné mínění v nějakém tom našem snažení není na naší straně, musíme se vynasnažit o to, aby jsme si jej nejprve získali.
Dalším důležitým faktorem je mít připravenou nějakou proveditelnou alternativu. I když je veřejnost přesvědčena o tom, že něco je špatně, tak těžko prosadíme změnu, pokud nenabídneme něco, co lze prosadit, aniž bychom jaksi převrátili systém na ruby. Což je příklad například třeba velkochovů, prostě intenzivních chovů zvířat na maso, mléko, vejce. Většina rozumných, normálních lidí vám uznají, že to není dobře, ale protože prostě z hlediska toho systému není představitelné a reálné, aby jsme se tady ze dne na den rozhodli, že to všechno zakážeme, tak prostě dokud tu proveditelnou alternativu nenajdeme a nepřineseme, tak nemůžeme realisticky očekávat, že dosáhneme té změny. Dalším důležitým faktorem je dlouhodobě viditelná aktivita. Nestačí jeden sebehlasitější výkřik do tmy, ta aktivita se musí stále a stále opakovat, stále a stále se jak veřejnosti, tak politicky odpovědným osobám připomínat, že tady je, že se k ní musí nějakým způsobem postavit a nějak se jí zabývat. Další velmi důležitou a zásadní věcí jsou vyjadřovací a argumentační schopnosti v té veřejné debatě té kampaně. Je velmi důležité být schopen formulovat ty věci stručně a jasně, aby to bylo mediálně atraktivní a efektivní a abychom i přesvědčili v diskuzích ty odpovědné lidi, že se tím mají zabývat, že opravdu máme na své straně dobré důvody, které podkládají tu naši snahu a tu iniciativu a to, čeho chceme dosáhnout. Velmi zásadní je lobbying, schopnost jednat s těma politikama, mít trpělivost, scházet se s nima, vysvětlovat se s nima, mít nějaký jako představu o taktice, jak ty lidi dát dohromady, jak to funguje, jak se k té změně dopracovat. A poslední takovou zásadou je umění konfrontace a to je věc, která se nemusí použít v každé kampani, ale je dobré jí mít takzvaně schovanou v záloze, pokud chceme něčeho dosáhnout a všechny ty předchozí faktory a kritéria jsou naplněny, ale pořád je tu nějaký zodpovědný politik, který se staví jen hlavu a říká ne, ne a ne, tak my musíme být schopní v té veřejné debatě, kampani toho člověka konfrontovat a ukázat na něj kvůli tady tomuto odpovědnému politickému zástupci se ta změna stále a stále nekoná. Tak to jsou teoretická kritéria a zkusíme se podívat na ten pohled, který jsme měli před startem té kampaně na začátku roku 2015. Startovací pozice před spuštěním kampaně, spustili jsme ji loni v březnu. Veřejné mínění 68% tehdy podle nejnovějšího průzkumu lidí souhlasilo se zákazem kožešinových farem, to znamená veřejné mínění jsme již měli na své straně. Proveditelná alternativa byla snadná, zákaz již byl schválen v 10 evropských zemích a v České republice fungovalo v té době pouze 11 kožešinových farem, takže nešlo by o žádnou převratnou věc, nestala by se žádná revoluce, pokud by k tomu zákazu došlo. Tady drobná technická závada, doufám, že mi ji odpustíte. Dlouhodobě viditelná aktivita, další důležitý faktor, a to byla ta naše první velká výzva, se kterou jsme se museli v té kampani posunout dál. Kampaně nesmí být jednorázovým výkřikem do tmy. Aktivity se musí dál opakovat. A vyjadřovací a argumentační dovednosti, předtím, než jsme do té kampaně vstoupili, tak jsme absolvovali mnoho a mnoho intenzivních do-it-yourself mediálních tréninků, kdy jsme se vzájemně mezi aktivistama škádlili a grilovali a hráli jsme si na ty nejhorší, nejzavilejší odpůrce a příznivce kožešinových farem, aby jsme byli do té mediální a veřejné rvačky vyzbrojeni těmi nejlepšími argumenty. A nyní teda to spuštění té kampaně 17.3. loňského roku, je to tedy skoro jeden celý rok. Zveřejnili jsme záběry z 8 českých kožešinových farem. Byla to největší investigace, jaká byla kdy v českých kožešinových farmách provedena. Spustili jsme videoklip Kožešinové farmy a nebyla byla krásná liška.
Mělo to velký mediální ohlas, exkluzivně dvakrát televize Nova, hlavní zprávy televizní noviny, jednou to byl dokonce první reportáž, která ten den na televizních novinách proběhla. Dostali jsme dokonce odkaz na článku na TN.cz, dále byly reportáže v televizi Barrandov, České televizi, Aktuálně, CZ, Extra.cz a tak dále. A abych jenom citoval vyjádření z jednoho následného dopisu od ministerstva zemědělství. Česká republika byla zaplavena videonahrávkami, které publikovala téměř všechno celoplošná média. A lepší poklonu, lepší výraz uznání nám ministerstvo zemědělství opravdu nemohlo věnovat. Něco duben 2015 nastartovali jsme podporu regionálních skupin, protože jsme si dali takové motto, že mass média nejsou všechno a i aktivity, které působí jaksi přímo na lidi, pravidelné akce na místní úrovni jsou velmi důležitou součástí toho informování, budování toho veřejného podvědomí a tlaku. Obraz zakoupil promítací vybavení pro libereckou regionální skupinu a částečně tady pro brněnskou skupinu. Pravidelná promítání se od té doby se konají v Praze již další dobu ve spolupráci s Otevři oči. V Brně díky tomu, že jsme investovali do nové televize, tak se tady to mohlo rozběhnout na novo a v Liberci to začalo úplně na novo. Byly tady i nějaké kreativní akce v Liberci a Brně právě za účelem zvyšování a zvyšování povědomí o tom tématu kožešinových farem. Lokální aktivity generují nové aktivisty a podporujeme vznik dalších regionálních skupin. Snažíme se podporovat tak, abychom vytvořili síť těch dobrovolníků a aktivistů po celé zemi. Tady pár instruktážních, tady pár obrázků, fotografií pro představu, jak takové pravidelné akce vypadají. Pravidelné promítání v Brně, v Praze. Další aktivita v květnu 2015, módní přehlídka, kdy jsme začali nebo šli jsme podle toho plánu s veřejním, kampaň nesmí skončit, ale naopak začít, s veřejním těch záběrů to nesmí skončit, ale musí naopak začít. Takže jsme uspořádali takzvanou krvavou módní přehlídku v centru Prahy na Staroměstském náměstí. Zase to mělo širokou medializaci TV Barrandov, Novinky, ČTK a díky tomu jsme získali vyjádření ministerstva zemědělství, že se připravují na schůzku ochránci zvířat. Tady zase nějaké fotografie pro představu. Na jaře 2015 začalo politické jednání. Do toho jsem se pustil tady hlavně já, předtím jsem absolvoval mnoho konzultací s odborníky na lobbying, připravoval jsem si podklady. V květnu a v červnu se uskutečnily první schůzky s poslanci, abychom si vytipovali terén. Na začátku června proběhla také schůzka s ministrem zemědělství Marianem Jurečkou, zjistili jsme, jak on se na to dívá. Pochopitelně jsme nečekali, že bude nadšeně říkat hurá, zakažme to, ale zjistili jsme, že jaký je jeho postoj, že není nějak zavile proti, ale také tomu nefandí. A s tím jsme mohli pak nějakým způsobem kalkulovat do budoucna. Získali jsme v té době první podporu od velmi významného a známého politika Jiřího Pospíšila, bývalý ministr spravedlnosti, s kterým jsme se několikrát sešli, který nás podpořil svými znalosti, pomohl nám s získáváním dalších a dalších kontaktů, vytvořili jsme společně plán, jak k tomu prosazení zákazu kožešinových farem dospět. V srpnu 2015 další významná akce Týden v kleci. To byla akce, kdy jsme měli celý týden nepřetržitě před ministerstvem zemědělství, byla postavena klec a tam se po každých 8 hodinách aktivisty střídali aktivisti, takže tam byl celou dobu nepřetržitě celý týden jeden člověk v té kleci zavřený. Zase mělo to širokou medializaci, bylo to na televizi Prima, na Novinkách, ČT24 aktuálně. Měl jsem rozhovor v DVTV, vydala o tom i zprávu Česká tisková kancelář. V té době jsme ale poprvé zaregistrovali poměrně sofistikovanou PR protiofenzivu. Nejprve první den toho týdnu v kleci se ten samý den, kdy jsme
zveřejnili, kdy se zveřejnili ty informace o tom, že tu akci konáme, tak veterinární správa vydala tiskovou zprávu o tom, že někdo vlítnul na norkovou farmu ve Velkém Ratmírově, postříkal tam norky a v důsledku toho údajně několik norků zahynulo. Jsou samozřejmě teorie o tom, že to bylo provokace. Já si tím nejsem úplně jistý, ale ať už to tak bylo, nebylo, nebo nebylo, tak to bylo relativně u mě využito, takže nám to narušilo ten dojem a ten veřejný PR účinek té jinak velmi povedené akce Týden v kleci. A stejně tak František Ducháček, majitel kožešinové farmy ve Vítějevsi, vypustil během tohoto Týdne v kleci zprávu o tom, že když se mu tam natáčely záběry, tak aktivisté mu otrávili jeho dva psy. Takže to byla taková dosti nepříjemná reportáž a já, abych se malinko odpočinul od mluvení, tak vám pustím jedno naše video, které jsme vydali právě v reakci na toto nařčení z otrávení psů při natáčení záběru z kožešinových farem. Se závažným obviněním přišel majitel kožešinové farmy ve Vítějevsi na Svitavsku. Tvrdí, že mu obránci zvířat otrávili psy. Domníváme se, že to souvisí s tím, že zde asi za týden bylo filmováno, byl rozbitý plot a tím, že byly ty psy otráveny, mohli sem někdo vniknout. Že vás pan Ducháček přesvědčil. Nicméně další poměrně významná událost v reakci na tu akci široce medializovanou akci Týden v kleci. Ministr Jurečka slíbil, že se tím tématem bude dál zabývat a že se projedná to téma na zemědělském výboru. Takže nám vyšel ten úmysl opakovaně na to téma veřejně pozorňovat a tím vytvářet ten tlak na odpovědné politické zástupce. Tady některé fotografie, jenom zase pro představu, tak toto před ministerstvem zemědělství v srpnu vypadalo. Podzim 2015 začali jsme spolupracovat s kreativní agenturou, v nějaké videoklipy společně to dokážeme, vánoční dárek. Zveřejnili jsme nové záběry z roku 2015, nic se nezměnilo, veterinární správa nejprve zpochybňovala autenticitu těch videozáznamů a že už tam je všechno v pořádku. Takže když jsme zveřejnili nové záběry z roku 2015, se ukázalo, že je to pořád stejné, pořád stejně smutné záběry to jsou. V listopadu roku 2015 jsme uspořádali velký pražský průvod proti kožešinám, cirka 400 lidí, pódium z politiky a osobnostmi, kteří to podpořili. A zpracovali jsme návrh zákona na zákaz kožešinových farem a zahájili jsme právě na podzim 2015 intenzivní lobbying pro to, abychom byli schopni v nějakou silnou skupinou poslanců ten návrh na zákaz kožešinových farem předložit. Tak, protože nám zbývá ještě poměrně mnoho času, tak já vám pustím některá ta videa, o kterých jsem tady zmiňoval, se na začátku, takže pustím vám nejdřív video Společně to dokážeme, které nějakým způsobem reflektuje tu naši kampaň z hlediska toho mediálního zásahu a zároveň ukazuje záběry z kožešinových farem, ale jenom po několik vteřin, takže se nebojte, že by se na to nedalo koukat. Tak, to pustím. Veřejnost pobouřili záběry, které nedávno zveřejnili ochránci zvířat. V Česku funguje 11 kožešinových farem. Norci s vykousnutou částí těla. Úplného zákazu kožešinových farem už docílili na Slovinsku, ve Velké Británii nebo v Rakousku, hlavně díky tlaku veřejnosti. A ten sílí i v Česku.
ale nechci týhle věci nic slibovat. K tomu porušení zákona v této mimořádné kontrolní akci nedošlo. Jedno z našich videí, které reflektovalo právě tu mediální kampaň a ty nové záběry, které jsme zveřejnili na konci roku 2015. A teď vám pustím něco hezčího. A to je vánoční videoklip, který jsme právě v spolupráci s kreativní agenturou dali dohromady před Vánoci a dali jsme to dohromady ve spolupráci s zahraničními organizacemi, takže to video má celkem 5 jazykových verzí. Ale pustím vám jenom tu českou, doufám, že vám to nebude vadit. To je od začátku. Neboj, ještě se s ní uvidí. Takže tolik tedy nějaký přehled o tom, co jsme za ten rok dokázali vytvořit za veřejné výstupy, za veřejný tlak, za opakované upozorňování a zvyšování povědomí o tom, že je tu nějaký problém, kde očekáváme, že jej politici začnou řešit. Zároveň jsme tedy začali intenzivně na podzim roku 2015 lobovat. A nyní tady máme, je to 2 dny stará horká novinka, první plod této naší, tohoto našeho ročního úsilí a zároveň několika měsíčního lobistického úsilí. 3. března 2016 se konala tisková konference, kde jsme spolu se skupinou zástupci skupiny poslanců představili v parlamentu, v poslanecké sněmovně návrh zákona o zákazu kožešinových farem v České republice. Ten návrh zákona bude předložen během několika dní a bude tedy o něm poslanecká sněmovna regulérně jednat. A návrh podepsalo v tuto chvíli přes 30 poslanců napříč sněmovnou z 6 poslaneckých klubů, tedy ze všech klubů s výjimkou ODS. A sběr dále pokračuje. A podepsali se pod tento návrh zákona známí politici. Premiér Bohuslav Sobotka se pod něj včera podepsal, Miroslav Kalousek se pod něj podepsal už na začátku tohoto týdne a další velmi známí politici, například Roman Sklenák, předseda klubu sociálních demokratů, Jeroným Tejc, taky velmi známá osobnost z řad sociálních demokratů, od ANO tam máme Martina Komárka, z komunistů je tam Jiří Dolejš, je tam dokonce i Marek Černoch z Úsvitu, takže velmi pestrá směska politiků ze všech koutů politických, různých politických směrů. Ale důležité je to zejména proto, že je to opravdu fenomenální úspěch po roce kampaně a že se tím kožešinové farmy staly velkým politickým tématem, kdy už to není nějaká skupinka aktivistů, která někde zoufale vyřvává a nikdo je neposlouchá, ale že se skutečně to stalo politickým tématem, kdy i ty nejznámější politické osobnosti si to vzali za své a budou tuto iniciativu prosazovat a obhajovat. Co bude dál? Kampaň bude pokračovat, téma musí být v průběhu projednávání dále vidět a o to se postaráme, jak jen budeme moci. Pokusíme se dále lépe pracovat s dobrovolníky, podporovat lokální skupiny, respektive vznik dalších lokálních skupin. Musíme trochu
pracovat na efektivitě naší práce, na schopnosti delegace, kde máme stále velké rezervy. V tuto chvíli budeme mít prvního člověka zaměstnaného na první úvazek od dubna roku 2016, to znamená od příštího měsíce. Zároveň máme, jsme si pořídili kancelář v Praze, takže i nějakým způsobem naše organizace roste a bude mít více zdrojů pro to, aby mohla se s větší urgencí věnovat té práci, která je potřeba. Vezmeme si jistě další témata a další kampaně na starost. Nechte se překvapit, rozhodně nejsme spolkem a organizací na jedno použití. Budeme se věnovat dalším a dalším tématům a naším cílem je získat sílu a schopnost brát si na sebe stále těžší a těžší témata. A posledním takovým sdělením na závěr je celkem naší společnou snahou a shodou, že bychom se měli být schopni zaměřit i na pokročilejší témata, jako veganství, případně živočišná výroba a že ta mainstreamová témata, jako jsou kožešinové farmy, které opravdu mají potenciál přitáhnout velké množství lidí k nám, k naší organizaci a k tím zvířecím tématům. A rádi bychom do budoucna brali tato témata jako most k těm pokročilejším věcem a jako příležitost, jak většímu množství lidí, širšímu publiku být tyto lidi schopni uvést do těchto věcí a nějakým způsobem tak přispívat k tomu šíření povědomí a k celkovému zlepšení vztahu naší společnosti ke zvířatům, nejen v těch mainstreamových, nejen těch jakoby jednodušších, snadnějších tématech, ale i v těch pokročilejších. Čímž jsem tedy své téma vyčerpal, svou prezentaci, představení naší roční práce, zbývají mi 2 minuty, takže pokud někdo má jakýkoliv dotaz na mě nebo k naší organizaci, tak je proto prostor. Chtěla jsem se zeptat, to je sice velký krok, že zakážeme kožešinové farmy u nás, ale nebylo by ještě lepší zakázat vyloženě obchodování s nimi. Ptala jsem se v různých obchodech a spousta z nich dováží zboží třeba z Německa a podobně. Tak jestli by to nepodpořilo potom chovatele právě v těch jiných zemích. Děkuji za otázku, je to určitě dobrá otázka, samozřejmě. Co se týče... Jo, pardon, se omlouvám. Otázka byla, nakolik má smysl zakazovat pouze farmy a chov a jestli by nebylo smysluplnější zakázat i obchod a prodej s těmi výrobkami. Je to dobrá otázka. Problém, co se týče zákazu obchodu a prodeje, je v tom, že si to nemůžeme dovolit kvůli předpisům Evropské unie. Nicméně vnímáme to jako zásadní krok směrem k tomu, aby bylo čím dál tím více zemí na evropské úrovni, které ten chov zakazují. A když bude čím více zemí na těch národních úrovních bude, které to na těch národních úrovních zakázali, tak tím bude snadnější a představitelnější se bavit o tom, jestli bychom nemohli nejenom tedy ten chov, ale i ten prodej a dovoz zakázat i na úrovni celé Evropské unie. Vidím tady poměrně zásadní paralelu, co se týče testování kosmetiky na zvířatech, kdy to přesně šlo tímto způsobem. Nejprve se objevilo pár průkopnických zemí, které zakázaly testování kosmetiky na zvířatech na úrovni svého členského státu. A až se to posléze rozšířilo i do dalších zemí a stalo se z toho mainstreamově téma, tak pak bylo možné uvažovat a následně i prosadit to, že se nejenom testování samotné, ale i prodej a dovoz výrobků takto testovaných zakázalo na úrovni celé Evropské unie. A tímto směrem určitě chceme ve střednědobém měřítku pokračovat. Jo, nějaký další dotaz? Pravdu nikdo?
Nikdo se neosmělí. Já bych mohla ještě není osobní pohloupy, ale jak se kvará zbranci, jsou to vyměně vegetariáni, tak já si myslím, jako co se týče těch lidí, kteří se tomu věnují, jak tvoří, jak se to jádro členů a lidí, kteří se podílí na tom kampani, na té kampani, tak pokud ne ze 100%, tak rozhodně z drtivé většiny jsou to vegani. No. Já samozřejmě taky. Nějakých, kolik to už je let? 13 let. Jinak bych si přece neodvážil vstoupit na půdu Vegan Festu. A ještě otázka. Nevím už, kdy to bylo, ale před nějakou restaurací se našly pytle právě s liškama z těch farem. A jestli to má nějaký... jestli se to nějak toho týká, nebo... Jestli jsme to udělali my? Otázka... Prosím, opakujte dotazy diváků do mikrofonu. Nevím, jestli mám zopakovat ještě ten dotaz před tím, který jsem už odpověděl. Ale tak snad se nebudete zlobit, když zopakuju jenom ten, který byl teď aktuálně položen. Dotazem bylo, že se stalo, že u nějaké restaurace se nahoru objevil pytel se staženými liškami. A jestli o tom něco víme. Já o tom teda nic nevím. Je to někdo, kdo o tom něco ví? Nevím, nevidím v tom osobně smysl, proč zrovna u restaurace. Nevím, já jsem s to na nějakých stránkách, už nevím, možná to bylo tak před 2 roky, co se to odehrálo, že to bylo taky poprásk a až pitva odhalila, že to jsou lišky a veterinární zpráva potom řekla, že to je legální, že je vlastně netrpěla, že to bylo... Jestli si lidi mysleli, že to byly psy. Jo, no, takže že se zopakuju, to sice nebyl dotaz, ale přes toho zopakuju, že to byla velká kauza před 2 lety, že si lidé mysleli, že v tom pytli byli psi a že se to strašně řešilo a až teprve veterinární zpráva byla schopná všechny uklidnit a ukolébat, že to nebyly psi, že mohou klidně spát, že to byly lišky a to je legální. Tak. Možná nevím, jestli to ještě úplně všichni ví, ale smluvou o tom, jak jste na tom v tom legislativním procesu. V tom, když sbíráte podpisy poslanců, co potom bude dál? Jak to bude pak dál probíhat? Dobrá otázka. Já si dovolím splnit tady, nebo přečíst tady tu instrukci a splnit ji. Takže otázkou bylo, co se bude dít po té, co sebereme ty podpisy. Musím říct, že to je dobrá otázka. Takže vysvětlím, zkusím vám teď ve stručnosti vysvětlit ten legislativní proces. Poté, co se seberou ty podpisy, tak dojde k předložení. Ten návrh zákona získá oficiální sněmovní tisk. Vláda dostane 30 dnů na vydání stanoviska. Poté, co bude vydáno stanovisko vlády, tak bude tam lhůta, nebo bude tam nějaká doba, kdy není přesně dáno, jak bude dlouhá předtím, než to půjde do toho prvního čtení. Je to naprosto nevyzpytatelné, některé zákony tam leží od začátku volebního období, to jsou zejména ty zákony, které podali jednotliví poslanci, které nikdo nebere vážně. Co se týče těch skupinových návrhů, tak ty bývají prioritizovány, ale i tam se může stát, že to třeba bude ležet několik měsíců, třeba i rok, než to dojde vůbec na pořad toho jednání sněmovny. Nicméně tím, že to má tak velkou podporu a tak silnou a jsou tam tak zásadní jména, tak máme velkou šanci, že se to dostane na pořad prvního čtení v poměrně rozumné době. V prvním čtení se
sněmovna usnese nebo hlasuje o tom, jestli má dát tomu návrhu šanci a poslat ho na posouzení výborům, nebo jestli ho zamítnout z fleku. To znamená, v prvním čtení bude velká bitva o to, aby ten návrh prošel dál. Poté se tím budou z odborného hlediska zabírat výbory. Očekáváme, že to bude řešit výbor pro zemědělství a výbor pro životní prostředí. Očekáváme, že výbor pro zemědělství to nejspíš zamítne. Výbor, tam se budeme snažit o to, aby to nebylo jednomyslné, to zamítnutí. U výboru pro životní prostředí čekáme, že tam je šance, aby bylo pozitivní stanovisko, protože i hlavní předkladatel a spousta těch dalších předkladatelů jsou právě členové výboru pro životní prostředí. A hlavní předkladatel je dokonce předseda výboru pro životní prostředí. Poté, co k tomu dají stanovisko výbory, tak to půjde do druhého čtení. Tam zase nevíme přesně, jak dlouho to bude trvat, tam se to taky může zpozdit. V druhém čtení se dávají pozměňovací návrhy. Tam se třeba může stát, že tam někdo bude chtít protlačit delší přechodné období nebo něco takového. A ve třetím čtení tam bude to hlavní hlasování, kdy se rozhodne o to, jestli sněmovna s ním vysloví souhlas nebo nevysloví. Potom je 30 dnů na vyjádření Senátu a potom 15 dní na podpis prezidenta. Jo, takže ještě ve stručnosti zopakuju. Poté, co se návrh předloží, bude 30 dnů na vyjádření vlády, potom nevíme, jak dlouhá doba k prvnímu čtení, po prvním čtení bude výbory, po výborech nevíme, jak dlouhá doba k druhému čtení, po druhém čtení pak už bývá velmi rychle třetí čtení, po třetím čtení bude 30 dnů na Senát a po Senátu bude prezident. A to je všechno. Tak doufám, že to je jasné. Otázkou je, jestli tušíme, jaké je stanovisko prezidenta. Netuším. Mohu odhadovat na základě jeho veřejného profilování se, na základě toho bych si tipnul, že to nevetuje. Jo. Ale nevíme vůbec nic, je to opravdu jenom můj dojem na základě toho, jak jeho angažmá sleduji a já sleduji politiku z médií opravdu každý den. Čas? Štus? Tak jo, ještě... Moje představa je, že když zrušíme paramit u nás, tak zroste poptávka po takovém zboží a si to dá prostor pro farmy někde v jiných zemích, kde to povolené je. Co si myslíte o tom, jestli je nějaký příklad z praxe? Tak dotaz byl, jestli když to zakážeme tady, jestli se nestane to, že díky poptávce vzroste počet farem a vzroste výroba v jiných zemích. Je to v podstatě obdobný problém, který jsem tady řešil už na začátku a tím řešením tohoto problému je usilovat o to, aby to zakázalo na národní úrovni co nejvíc zemí, abychom pak mohli se reálně bavit o zákazu na celé evropské úrovni. Tím, že máme u nás farem jenom 9, tak si osobně nemyslím, že to fakt funguje jak, takto, jo, že opravdu prostě za každý jedno zvíře, co se tady přestane chovat, někde se narodí jiný zvíře v jiný zemi. Myslím si, že takhle přesně to úplně nefunguje, ta nabídka a poptávka, ale v obecné rovině samozřejmě tomu tý námitce rozumím. A tím, že máme prostě volný trh v rámci Evropské unie, tak nemůžeme bohužel dělat nic jiného, než usilovat o to, aby se to jednou zakázalo na úrovni celé Evropské unie, ale tím velmi podstatným krokem k tomu je právě postupně dosahovat těch zákazů na úrovni členských států. No a Česká republika je hold prostě jedním tím tou součástí toho článku celého. Takže konec, tak vám všem děkuji, že jste to vydrželi a že jste mi tady dali spoustu podnětných dotazů
a ať se vám tady líbí. A budu rád, když podpoříte náš spolek a jakékoliv dotazy vám případně jsem schopný zodpovědět i osobně. Děkuji vám. Thank you.